Nové vydání časopisu Hot Bazar je Justin Bieber a jeho břišáky. Oh yeah. To je na to, až nebudeš doma. Co to je Justin Bieber? Líbí se ti? Teď jo. Teď je hezčí než před těma vlastně. A kdybys měl mě samozřejmě nejkrásnějšího a přišel by Justin Bieber a řekl mi suck my cock. To je Justin Bieber. Jo, já. Ty bys to prosím povídala jako první. Kdybys ani nemusel ptát. Ty se to jako musíš vážně. No máš za to, že jsi tady dál. No ale by to bylo, to opravdu. A kdyby přišel Harry Styles z One Direction. A si uděláme pak tu hru, jak měla Ellen a Madonna a Justin Bieber. No, počkej. Tak tam byla otázka, jestli jsi měl, jestli se ptala Madony a Justina Biebera, jestli jsi měl sex s různýma lidma v jeden den. Tak musíš vážně. Co je, kolik je to minulost, ne? Musíš vážně. Kolik hodin? Jenom to bylo odpoledne, protože mě přespává. A pak večer. Zrovna jako s někým jiným dost. Foj. Ale taky u mě doma. Počkej, co to jako vyřeší, že když u tebe doma někdo, jakože doma. Tak jsem byl svobodný, u mě doma byly vždycky pár. A pak se divíte, dáme pánu, ale co mám. To není ten Honzíček z televize. A ty? Tak zase příště u roku s Lukášem. Jestli jsem někde nadával na České dráhy, tak dáme pánové. Moc takhle na tom videu nevypadá, ale připadám, jako kdybych měl za války v první světový, že tady chybí ty husy. Tak tohle je dnešní akce. Jan Bendík. Janko Bendík. Mám to pokladku, sorry. Hej. Ho. Já mám tě rád. Tak koncert startuje za pár min poslední přípravy. Z ledu, teda Honza je důležitý. Těšíš se? Jo. Máš trému? Jo. Proč? Tak jdeme jenom si pěl na koncert a poprvé taky vlastně úplně živě zazní nádherná. To už se jde i gitana, tak já se osobně hrozně moc těším. Tak jdeme na to, vy to uvidíte právě teď. Líbí se mi tady v zákulisí jedna věc, a to je rakev teda. To je nějaký cikánský znamení, ne? Ne. Když vidíš, ne? Když vidíš něco takové, tak třeba plivnou třikrát. A když vidím tebe, tak... Cigáš. Plivni třikrát. Na tebe. Normálně, ale... To bylo víckrát, než ještě třikrát. I like it. To je jak na Video Music Award MTV. Která nedávno vyšla, jmenuje se Nádherná, tak doufám, že se vám bude líbit tahle písnička, jak k tomu i videoklipa. Uvidíte za chvíli, kdo sem přijde se mnou to zpívat, takže Nádherná. Je věnována pro všechny ženy, které tu sedí. Když se trápím, tak to
má být. Oheň význam má, i když pálí. Zkoušel život sám, kdyže získá povrst vládnem to. Zkus sebe ju nájsť. Máme a v tebe vieme, je úžasná, kus zemi v tebe. Zkus sebe ju nájsť. Tobie trzyma je Boże znam, u ziemi w tobie wschód.